jeho identita je neznámá. Maskovaný hrdina. Tentokrát klaun nedostanu, Ludovský. Vždyť je to cvok. Vraždí lidi přímo na ulici. Ale já si nemyslím, že jde o klauna. Pachatel má masku Harlekína. Stojí na straně spravedlnosti. Takže Harlekín chce udělat majtan. Maxi, to jsem já. Klaudie. Jsem jasným průšvihu. Klaudie. Chcete tu holku? Máte jiný. Podmínka? Přivedete mi toho Harlekína. Klaun. V sobotu v 10.55 na Joy Family.